Ahoj, já vás vítám u tohoto videa a v tomhle videu si založíme 50 cm nanoakvárium v Vagumi stylu. Bude s přidáváním CO2, kobercovými rostlinama a živočichy, tady zvolím krevetky a malý razborky skvrnou ocasí. Akvárium má rozměry 50 x 25 x 25 cm a začnu s tím, že na dno si umístím lávovou drť v síťce a začnu hned skládat ten největší kámen. Kameny jsem použil Seiru Stone. Na druhou stranu rovněž dám lávovou drť v síťce a cíl je, aby vlastně na každé straně byl kopeček a trošku mimo střed takový údolíčko. Substrát používám Japanese Soil, jde o aktivní substrát. Celkem v akváriu bude použito asi 8 litrů tohoto substrátu a varianta je powder. Potom dále pokračuji s umisťováním dalších kamenů. Hardscape se dá říct, že je poměrně jednoduchý. Je tady celkem asi 5 nebo 6 kamenů. Jak jsem říkal, jedná se o kameny Seiru Stone. Teď dosypávám zbytek substrátu, abych si vymodeloval požadovaný tvar. Upravím, dosypu tam, kde je potřeba. No a můžu se pustit na napouštění vody. Vodu napustím tak, že si na substrát položím papírové ubrousky, abych zabránil víření dna, no a přes pomocí konve napustím vodu. Na akvárium umístím světlo, a jelikož bude spuštěno metodou Black Start, tak si musím měsíc až 2 měsíce počkat. V tomhle případě jsem čekal 2 měsíce a po 2 měsících akvárium vypadá následovně. Trošku se substrát sesunul dolů, ale to ničemu nevadí, rostliny to krásně schovají. Po Black Startu vypustím vodu a pustím se na sázení rostlin. Rostliny jsou následující, je tady Eleocharis, což je taková travička. Mám ji tady předpěstovanou v boxíku a ještě jedno balení Invitra. Dále v Invitru mám ještě Echinodorus tenellus green, Glossostigmu elatinoides, což je druhá kobercovka, a s Eleocharisem se budou krásně doplňovat. Potom je tady Vallisnerie torta. Tady mám Echinodorus, ale momentálně nepřečtu název, takže vám nechám tady někde titulek. Eleocharis sp. montevidensis. Je to taková vyšší travnatá rostlinka a měla by krásně doplnit pozadí. In vitro rostlinky, jak už několikrát klasika, musím se nachystat, to znamená vysypuji do vody, očistím od gelů, rozdělím na částečky a začnu sázet. Začínám s glossostigmou, která bude v popředí akvária, a potom posléze ji doplním ještě o Eleocharis. Tím, jak se ty dvě rostlinky postupně budou doplňovat a budou růstat mezi sebou, bude to vypadat mnohem lépe, mnohem přirozeněji, jak když se použije jenom jeden typ kobercovky nebo jeden typ rostlinky. Tady už sázím Eleocharis, to je vlastně v tom údolíčku uprostřed. Následně už je tady Echinodorus tenellus green, který by měl být jak na levé, tak pravé straně.
poslední, tady je pár kousků Eleocharisu mezi ten hlavní kámen a kámen v popředí. A jakmile se zahustí, tak vytvoří krásnou terasu a přechod. Bohužel stala se mi nepříjemnost, nějakým způsobem jsem nezapl kameru, když jsem sadil rostliny do pozadí, což je Echinodorus, Vallisneria, Piší Eleocharis. Teď je tady vidíte krásně, jak jsou za tím hlavním kamenem a měly by tvořit takové pozadí. Tak to vypadá akvárium těsně po zasazení, ještě jsem přidal plovoucí rostlinku. Po 4 týdnech vypadá akvárium následovně. Myslím si, že už proběhl první střih kobercových rostlin, aby se krásně zahustily. A myslím si, že roste to dobře. Akvárium trápí trošku senice, ale už jsem zařadil léčivou kůru a budu doufat, že se vše chytne a bude pokračovat bez problémů. Technika v tomto akváriu je použita filtr Sansan 603B, světlo Chihiros B60 je zatím na 60% výkonu a dávkuji CO2 z tlakové láhve pomocí difuzoru od Aquario Neo. Tohle akvárium hnojím čistě draslíkem, protože živin v substrátu je dost a to 1 měsíc. Ve 2. měsíci budu pokračovat s draslíkem a začnu přidávat trošku mikroprvků a od 2. měsíce dál budu přidávat i makroprvky. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, pokud neodebíráte kanál se zvonečkem, aby vám neutekly další videa a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!